Ahoj, dneska máme velký den. Jsme v Lipníku nad Bečvou, v naší nové sportovní hale. Poznáváš, znáš naše klasické prostředí, ale co je na dnešku speciální a co je výjimečný je to, že tady mám dneska super skvělého hosta. Je to člověk, který hraje Superligu, je to mistr Superligy, hrál dokonce na mistrovství světa a nejenom to, byl to dokonce člen All-Star týmu. No je ti jasný, že to je Adam DeLong. Já jsem totiž nedávno dělal video, které se jmenuje Letní florbal nebo Florbal v létě, no prostě florbal a něco s letem dohromady a tam jsem mluvil o tom, že bych chtěl pozvat ty největší, nejzajímavější, vůbec jakoby extra super třídu florbalistů. No a protože jste si asi tak 100 000krát přáli právě Adama DeLonga, tak dneska je tady. Dneska se s ním budeme bavit a taky nám něco ukáže a něco nás naučí. Shodou okolností nás dneska bude učit, jak pořádně vystřelit. No, máme se na co těšit, máme toho spoustu před sebou a máme docela málo času, tak jdeme rovnou makat. Vážení dámy a pánové, Adam DeLong, můj osobní hrdina, hraje se stejným číslem 72 jako já. Naprosto úplně v klidu se přiznám, že jsem to okopíroval od něj, protože u nás v Lipníku už sedmičku spoluhráč má, tak jsem se vzal prostě 72, protože chci být shooter jako Adam. Nicméně, Adame, člen All-Star týmu na mistrovství světa, aktuálně mistr Superligy, přitom není ti úplně jako nějak, nejsi nějaký stařec, kolik ti je, 22, 23? Bude mi 23, to si o hodně mladší než já, to je hezký. Zároveň, ty nejsi odchovaný z Vítkovic, nejsi odchovaný z žádného prostě jako super velkého klubu, pocházíš, řekl bych, florbalově z malé, poměrně florbalové městečka, je to vůbec město, Horní Suchá je město. A tím pádem, jak se vlastně jako může stát to, že ty jako člověk, malý sportovec, malý florbalista se z Horní Suché dostaneš do Vítkovic, Vítkovic do repre a jsi člen All-Star týmu, nasazíš dva hat-tricky během mistrovství světa. Jak se to dělá? Jak se to dělá, na to recept asi není, se přiznám. To je jasný, jenom to bylo tak jako. Jasný. Těžko říct, mé začátky, jak už jsi zmínil, bylo v městě Horní Suchá. A jak už jsem začínal, tak nějak jsem na to extra nemyslel. Prostě jsme hráli fotbal, běhali jsme venku, všechno možné jsme dělali, abychom se nějak hýbali. Mm-hmm. A postupem času šlo vidět, že už nějak vyčnívám oproti jiným klukům. Ale jak už jsem zmiňoval, tak nemyslel jsem na to, že bych někdy mohl hrát nějakou extraligu. Vůbec jsem to nevnímal, prostě jsem vnímal jenom tu hru, dávání gólů, bránění, vyhrávání. Mm-hmm. A ten zlom asi přišel v posledním juniorském věku, kdy jsem hrál za Havířov a právě po celkem, myslím, že vydařené sezóně v Havířově jsem dostal nabídku do Vítkovic, kterou jsem 100% zvážil a s velkou radostí jsem se mohl nastoupit do Vítkovic, kde to vlastně všechno započalo a tohle byly ty začátky. Máš můj obrovský obdiv, protože to není jako úplně jednoduchý. Vím si, že v České republice máme co 100 000 florbalistů, plácnu nějaké číslo. Dobře, tak nějaká část jsou ženy, muži, dejme tomu i z 50 000 se dostat mezi těch top vyvolených na mistrovství světa, těch pár hráčů. To je něco ještě před domácím publikem, to je něco neskutečného. Sledoval jsem tě v televizi, sledoval jsem tě i live, když jsem na mistrovství byl a tvůj výkon se mi obrovský líbil, jsi neskutečně aktivní hráč, což na tebe obdivuju. Pokud jsi ještě neviděl video, jak být nejlepším hráčem na hřišti, tak tady vidíš štítek, protože to je přesně o tom, co Adam dělá, takže to ti může hodně pomoct. Být členem All-Star týmu jako je něco jako hodně nadpřirozeného pro mě. To je potom přijde jako, že stát na tom pódiu, teďka uvidíš fotku, kterou jsem dělal já na mistrovství světa, stát na tom pódiu s tím Majerem, s tím Nilssonem, s tím Nilsbertem, kdo tam ještě s tebou je, s tím Pilsim, jaký to je pocit? Tak pocit je to úplně neskutečný, jako v tu chvíli si to ani pomalu neuvědomíte. Pamatuju si, jak jsem stál v tunelu před vyhlášením, kde jsem se dozvěděl, že budu v All-Star týmu. A stál jsem tam a pamatuju si, že tam kolem mě stali Švýcaři, jakože mi placeli po ramenu, tak už jsem si říkal, tyjo, no, tak jako fakt. A teďka vyhlásili to mé jméno a tím, že vlastně celá hala měla pozornost jenom na mě, tak jsem byl tak trošku jako mírně nervózní, bych řekl. Mírně nervózní, nějakých nervózní. Moc tisíc lidí se na to vidělo. Ale jako fakt neskutečné. Neměl třeba strach, že zakopneš, nebo tak něco už tak. To jsem si dával pozor právě, do toho momentu, tak jsem právě opatrný. Jo, já jsem jako, samozřejmě to je úplně nejlepší, že jako ti vyhlásí, ty jdeš, máváš na všechny a pum, se tam rozplácne, že jo. To právě na to jsem si dával pozor, ale v tu chvíli jsem to tolik neocenil, jak zpětně, takže právě se to bylo celkem s tím výsledkem, že jsme skončili čtvrtí, takže to mě celkem mrzelo, ale když si to říkám zpětně, tak je to super.
super zážitek. Super individuální přesně, záležitost, která, kterou prostě novináři a profici ocenili, jakože za to prostě na tom mistrovství jste fakt stál. Vy se často ptáte v komentářích, co dělat pro to, aby byl lepší, na čem konkrétně mám zapracovat. Má to být lepší střela, lepší nahrávka, lepší klička nebo něco. Adame, řekni mi, nebo řekni nám, v čem ty si myslíš, že tkví ta tvoje největší florbalová zbraň? V čem seš ty nejlepší, co ti pomáhá na hřišti být tou špičkou? Tak osobně si myslím, že výběr toho prostoru, co jsme mohli vidět na mistrovství světa, vědět, kam si přibližně naběhnout, kam se míček odrazí, taková ta, já tomu říkám, předvídavost, mm-hmm, že člověk ví, kam si naběhnout, a to jsou asi takové moje přednosti. Samozřejmě rychlost a tvrdost, to musí mít každý hráč superligový. To rozhodně. Ale ty moje přednosti asi bych řekl takhle, ta cit pro tu hru, chytrost, v těch nejdůležitějších chvílích zachovat chladnou hlavu, správně nahrát, správně vyřešit situaci, že nemusíme se hned okamžitě spat, dejme tomu do breaku, záleží jako je skóre, samozřejmě, ale podržet tu hru, uklidnit to, trošku tu hru, a to jsou právě ty věci, co mě dělají. Jasně. A já tě pozoruju už delší čas a vím, že jsi vystřelil obranu, útok a různě se v tom meleš, jsi takový, řekl bych, univerzál. Jak vlastně můžeš docílit toho, že jsi jako hráč univerzál? Protože znám hráče, kteří jsou třeba skvělí na centru, ale nic jiného jim absolutně nejde. Nebo jsou výborní obránci, ale když se mají dostat někam dopředu, tak prostě nevystřelí, radši vždycky nahrajou, a nebo ten míč někam radši jako zahodí, hlavně aby to nebylo na nich. Jak se vlastně dá jako naučit být univerzálem takovým, jako jsi třeba ty? Tak naučit se to asi úplně nejde, bych řekl. Každopádně, když si člověk vyzkouší všechny ty posty, tak bych řekl, že mu možná sedí mu tohle, ale taky, že jsem schopen zahrát obranu, to neznamená, že úplně 100% umím, jak třeba Kuba Hubalej nebo něco v tom smyslu. Možná jako osobně mi to i lépe nebo více vyhovuje v tom útoku, ale recept asi úplně není, no. Takže to musí být asi ten hráč v sobě, takže... Chápu, rozumím. V dnešním videu, v té druhé části, té akční části, řekněme, tak protože Adam je úplně skvělej při přesilovkách, je vždycky úplně nahoře, skoro na půlce a o tom tu umí dávat neskutečné góly, tak dneska se budeme dívat na to, jak vystřelit pořádnou bombu z dálky, takže to nám taky předvedeš, jak umíš, protože to je vždycky Vítkovice, přesilovka, 72 na půlce, už je nachystaný, dostane dobrou nahrávku a prostě to tam hodí a úplně neskutečně. Takže na to se taky dneska podíváme. Adame, jaké máš vlastně teďka jako plány v životě? Vím, že jsi teďka dostudoval úspěšně školu, ano. A jakou máš vlastně vizi? Může být samozřejmě i mimo florbal, vlastně kam teďka jako ty jako člověk, jako Adam DeLong směřuješ? Tak jako člověk, jako Adam DeLong směřuju, abych úspěšně dostudoval vysokou školu, což jsou ještě rok a půl, abych byl inženýr. Tak doufám, že se mi to podaří a... Inženýr Adam. Hodně jsem bakalář, tak snad to... Hele, furt to víc než já, bakaláře, ani bakaláře nemám. Tak snad to vyjde a... Co víc, no, krom toho florbalu, budovat vztah s přítelkyní a bavit se tím florbalem a posunout to zase o krok dál. O krok dál, kam to chceš posunout ještě o krok dál? Vyhrát Champions Cup v únoru, v lednu, kde je v Ostravě? V Ostravě máme právě Champions Cup, kde přijedou top týmy evropské, takže doufám, že tam uděláme tu medaili a že se to divákům bude líbit. Takže jestli chceš, tak přijď. Rozhodně přijď, já tam budu taky. Když už jsme byli u toho zlepšování se, na čem zapracovat a podobně, bavili jsme se o tom, jaká je tvoje největší zbraň, říkal, že to je ta schopnost číst hru, nějaká předvídavost. Co bys vlastně doporučil, řekněme, mladým hráčům, kteří se chcou nějak posunout, kteří třeba by jednou chtěli taky hrát za tu repre nebo za nějaký superligový tým? Co je tvoje doporučení, aby třeba to mohli dosáhnout? Tak mé doporučení je asi takové, že v tak mladém věku není úplně potřeba chodit do posilovny, zvedat těžké váhy, ničit si takhle kluby. Stačí bohatě běhat venku, běhat, hrát různé jiné sporty s přáteli, to je taky dost důležité. Není to jenom o tom, že přijdeš ze školy, sedneš doma za počítač, jdeš na trénink, přijdeš domů, zase sedneš za počítač. Tak to úplně není. Prostě vzít partu kamarádů, stačí si zahrát fotbal, něco v tom smyslu, být takový komplexní. A to se časem právě všechno nahromadí. A pak se to časem projeví tím, že člověk je takový komplexní masivu, dá se říct ve všem, vytrvalost. Takže není to o tom, že byste chodili do posilovny a něco zvedali, něco těžkého, a stačí pracovat s tím vlastním tělem a dát si třeba pár kliků nebo něco takového, to bohatě stačí, protože za to celé období se to všechno nasčítá, jestli dáte třeba 10 za den, takže to úplně bohatě stačí. A bavit se tím florbalem, neřešit nějaké skóre nebo něco takového v takém mladém věku, fakt stačí, aby vás to bavilo.
Slyšíš to? Aby vás to bavilo a dělat víc sportu. Bavili jsme se o tom v několika různých videích, že třeba ve Švédsku a ve Finsku to pravidla je tak, že děti dělají hromadu různých sportů. Že dělají fotbal, hokej, florbal, kulečník, jezdí na bruslích, na kole, lyžujou, dělají toho spoustu a potom si teprve vyberou to, v čem jsou nejlepší. Ale je důležité z těch ostatních sportů brát si tu koordinační schopnost, posílit různé svaly v těle, naučit se vlastně krásně a zdravě hýbat. Přesně tak. Takže vidíš, Adam je toho zářným důkazem, že to funguje, takže to můžeš dělat taky a máš šanci se tím hodně posunout dopředu. Adame, a naše předposlední otázka, taková řekl bych jako taková možná kuriozitka, možná pro zasmání. Jaký byl tvůj první gól v kariéře, na který si vzpomínáš? První gól za Vítkovice si vzpomínám velice dobře, jakož to bylo proti Chodovu, takže jako Dobře pamatuje. Kde jsem Honzovi Barákovi dal góla na přední víko. A měl jsem z toho obrovskou radost, byla to, že jsem tam skákal a úplně mega velká euforie. To chápu. Pak byla taková další kurizita, že jsem hned po zápase byl vyhlášený jako hvězda zápasu a přišel jsem na můj první rozhovor, takže to bylo celkem trapas. Díval jsem se na to zpětně asi týden. Takže to byla taková moje první zkušenost s kamerou, takže jak jsem to viděl zpětně, tak jsem se celkem zasmál, ale to jsou takové moje první vzpomínky. Začátky jsou těžké. Krásný. Hele, zrovna Honzovi Barákovi proti Chorvatsku dát svůj první gól. Myslím, že to bylo rozhodující možná. Ještě dokonce. Ty bláho, to je super, to je super. Vidíš to? Dá se i takhle. No a samozřejmě nás všechny vždycky zajímá, s čím kdo hraje. Takže prosím tě, jakou baldu používáš ty, čím sázíš góly? Tak já to tak tolik neřeším, ale konkrétně teďka mám vektor X 2,6 s lopatou X-Blade a si chci vidět záhyb asi. Ukáž záhyb. Jako já mám takový, Tom by řekl, takovou naběračku, že? Takhle ukážu asi takhle. Aha, slušně. Jo, hele, to má podobný. Jo? Jo. Tak něco v tomhle smyslu a jo, oval, velikost 98. Mhm. Tu velikost jsem si nějak ošahal postupem času a tady to myslím, že vyhovuje. Takže jo, doporučuji, super florbalka, lehká, ideální. No je to profi nástroj, Viktorka už je fakt dobrá. Viktorka je fakt dobrá florbalka. Takže doporučuji. Tak jo, Adame, dost řečí, pojď nám ukázat, jak se pořádně střílí. Jdeme na to. Začneme střelu švihem. Uchop takzvaně, dáme tomu na šířku ramen. Jo, driblujem, podíváme se, kde golman cca stojí. Pořád hlavu máme hlavu nahoře, jelikož musíme hledat, kde ten golman má to volné místo. Díváme se a střela. Střela fakt účinná, jelikož golman neví, kdy vystřelím, takže úplně pecka, hlavně v průběhu hry. Tím, že teďka například vystřelím, ukážu příklepem, tím, že napřáhnu, golman už ví, že budu střílet, takže už se na to cca připraví. Každopádně střela příklepem je velmi účinná. Tím, že třeba střelu z první, tím, že má větší razanci než švih. Jo, ucho trošku širší než u toho švihu. Jdeme tomu ještě víc než na šířku ramen. Balonek ideálně, záleží jak to přijde, jo. Když vám přijde z první, tak to hned flaknete. Takhle ideálně balonek mezi nohy, nebo na tu první nohu, hlava nahoře a střela. Ještě vám ukážu střelbu tahem, ideální, když se obránce snaží blokovat, vy se snažíte nějak obstřelit nebo tak něco. Driblujete v tom běhu, chytnete si to za sebe, hlavu nahoře a střela. Důležité je mít tu hlavu nahoře, nedělat něco takového, že kontroluji si ten balon, kontroluji si ho a pak ani nevím, kam střílím. Takže je fakt důležité mít tu kontrolu na tom balonku, mít hlavu nahoře, jo. Udělat si ten náznak do protipohybu, hlavu nahoře a střela. Tím, že se dívám, mám hlavu nahoře, vím, kde ten golman cca stojí a kde mu to tam poštu. Nejlepší asi takhle můžu doporučit střelit 20 nadle takzvaně. Ten golman absolutně nemá šanci. Ještě tím, že udělám klíčku do jedné strany, na druhou stranu. Ten golman se mi přesouvá
Já dávám do protipohybu. Kde by ten balonek tak co měl být? Záleží ovšem i na záhybu, tím, že já mám záhyb takový, jaký mám. Tak vlastně se snažím ten balonek tlačit přes špičku. Jdeme tomu tak v půlce lopaty. Takže když to můžeme vzít, tak v půlce lopaty a jde to od půlky lopaty přes špičku a střela. Tak jsme se s Adamem podívali na to, jak střílet ty jeho neuvěřitelné bomby, tak aspoň, že jak to máš trénovat, aby střelil taky takové bomby. A teď, já si dám tu challenge, že dovleču zbytek výstroje a zachytám si. Takže Adam bude střílet 10x. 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 A já musím aspoň 5 chytit, jo. Musím prostě Adam aspoň 5x, jasný? Tak uvidíme. Takhle, bez přípravy, pěkná praskačka kožichu. Nicméně, nice vyhrál Veli, nedá se nic dělat, je prostě dobrý. A já jsem dobrý brankář, protože jsem dostal jenom 4 góly. Jsi výborný, máš ten postoj, takže je těžký trát. Je to těžký trát, slyšel jsem, je to těžký trát, ale ty rány. Vážení, pokud máte pocit, že chytáte někoho, kdo má ránu, tak tady ten borec má strašnou ránu. Dík moc, že jsi díval na tohle video, věřím, že jsi ho moc užil. Jestli máš nějakou otázku na Deliho, tak je hoď do komentářů. Deli se bude samozřejmě dívat na komentáře pod tímhle videem a bude na ně odpovídat. Takže pokud máš nějakou otázku, co by ti pomohlo právě třeba při střelbě, kterou nám ukazoval, nebo třeba při jeho fintách s nájezdama, tak se rozhodně zeptej a Deli ti odpoví. Mějte se. Lajkuj tohle video, odebírej tenhle kanál a jdem do sprch. Brzo se uvidíme u dalšího dílu florbalových hvězd, takže čau.